Ahoj, já vás dneska moc zdravím, doufám, že máte krásný den. Já vás dneska vezmu na svůj leg day, na trénink na nohy, ve kterým se podíváme úplně na celý můj trénink od začátku až do konce. Takže se pojďme na to podívat. Trénink u mě samozřejmě začíná už v kuchyni, kde si chystám svůj post-workout, který je složený tady z tohohle instant whey proteinu a kreatinu od Reflexu. Já mám takovou úchylku s vážením, takže já si veškeré jídlo vážím, mám to takhle ráda, mám v tom ráda svůj vlastní systém, takže i většinou všechny proteiny a takhle doplňky stravy si vážím přes váhu. Takže to si nachystám svůj shaker a samozřejmě i tašku do fitka. Svůj trénink ve fitku samozřejmě začínám vždycky rozcvičkou, která trvá většinou okolo 10 minut. Ať už jdu na jakýkoliv trénink, ať už je to vršek nebo spodek těla, většinou protahuji kompletně celé tělo, pokud teda přijdu do fitka s předčasem a mám opravdu na všechno čas, tak protahuji vždycky celé tělo. Na začátek vždycky dávám nějakou mobilitu kyčlí, dávám třeba tady tyhle ty cviky 90-90 a jejich různé varianty. Samozřejmě protahuji vždycky jak levou nohou, tak se potom otočím a to samé dělám i na pravé noze. Dávám vždycky několik sérií a snažím se to pomaličku prodýchávat. Často si na protahování beru i nějaké odporové gumy, tady jsem si tentokrát vzala tady tuhletu maličkou, kterou si dám vlastně mezi chodidla a přitahuji jen kolena takto před tělo. Dávám vždycky několik opakování, kde odcvičím napřed pravou nohu a potom nohy vystřídám a odcvičím levou nohu. Nakonec gumu odložím a dělám ještě tady takovéhle ty obloučky. Mimo kyčle zahřívám i kolena, na to mám ráda třeba tyhle ty výpady, které už jste u mě mohli vidět i v jiném videu na YouTube, kdy dělám vždycky úkroky dopředu, lehce do strany, potom zase o něco víc do strany a nakonec dělám i výpady dozadu. Takže jedu takový kolo, kdy dávám napřed nohu úplně dopředu, lehce do strany, potom víc do strany, potom dávám ty zadní výpady, kde zase jedu takovýto kolečko okolo té stojné nohy. Nakonec dávám ještě tyhle ty dynamičtější výpady do strany, kde protáhnu i vnitřní stehna. Zase udělám několik opakování, třeba 12-15 a potom jdu na druhou stranu. Jak už jsem říkala, i když mě čeká trénink na spodek těla, tak rozhodně protahuju i vršek a tím jsou hlavně ramena. Potom jsem si vzpomněla, že jsem zapomněla protáhnout ještě kotníky, takže na to dělám tady tyhle ty úkroky dopředu a dozadu, případně takto do strany a ještě tady v téhleté rotaci, kdy se snažím všechno balancovat na té stojné noze. Opět odcvičím několik sérií na levé noze a potom zase nohy vystřídám a to samé jdu na pravou nohu. No a jako první cvik mě tentokrát čekají klasické dřepy s osou. Dneska mám v plánu dostat se na 65 kg pro 8 opakování, protože poslední trénink jsem měla 65 kg pro 7 opakování, takže tentokrát bych ráda navýšila právě opakování a dostala se tak na 8. Začínám samozřejmě s nižší váhou, kdy si dám vždycky jenom zlehka pár opakování a postupně navýšu, až se dostanu na těch potřebných 65. Ty rozehřívací série nedávám nikdy nějak extra dlouhý, z toho důvodu, abych měla co největší sílu právě na ty pracovní série, které jsou pro mě v tom tréninku vždycky nejdůležitější. Tohle je vlastně 4. týden tohohle tréninkového plánu. Mám v plánu jet celkem 6 týdnů, kdy v tom 6. týdnu bych se ráda dostala na 75 kg, buď pro 8 a nebo pro 7 opakování. Tady už mám teda 65 kg, kdy pojedu těch daných 8 opakování. Mezi sériema teda dávám delší pauzy okolo 2 minut, abych vždycky měla co největší sílu na tu danou sérii. Ty jsem měla celkem 3.
Takže po sériích na dřepech všecko sklízím a pomalu se přesouvám na další cvik, kterým jsou moje oblíbené hip thrusty. Myslím si, že na hip thrustech je úplně nejhorší nachystat si ve formu všechen setup, který k tomu potřebuju. Protože si potřebuju nachystat stepper, na něho podložku, k tomu váleček, přinést si osu, pod tu osi ještě kotouče, no a potom teprve máte cvičit samotný cvik, takže mě nejvíc dá zabrat vždycky to samotné nachystání a potom sklízení toho hip thrustu. Mám vždycky pocit, že potom to odcvičení toho hip thrustu už je vlastně relativně v pohodě. Fakt nejhorší je vždycky to nachystání a to uklízení. Dneska mám teda v plánu odcvičit 90 kg pro nějakých 7 opakování. Jak už jsem říkala, tohle je 4. týden tohohle tréninkového plánu, takže za nějaké 2 týdny bych se ráda dostala ještě přes 100 kg pro nějakých zase těch 7 opakování. Ty kotouče na ose dávám vlastně z toho důvodu, abych vlastně to první opakování na ten hip thrust už mohla počítat jako to první a hlavně se tam nemusela nějakým způsobem kroutit a nějak nešikovně si tu osu zvedat nahoru, takže ji potřebuji mít trošičku víc zvednuto, abych vlastně už to první opakování mohla pěkně provést. Potřebuji vždycky ten setup nastavit tak, aby mi to co nejvíc vyhovovalo a abych ty opakování všechny odjela tak, jak nejlíp můžu. Takže úplně stejně jako na dřepech postupně vlastně přidávám tu váhu, až se dostanu na těch potřebných 90 kg. A naštěstí byla ve fitku jedna hodná duše, která se mi nabídla při pomoci sklízení toho hip thrustu. Takže jsem byla ráda, že mi někdo pomohl a že to uklízení toho hip thrustu nebylo zase takový utrpení. Ne, dělám si srandu, ale někdy je to fakt náročný. Já se po hip thrustu přesouvám na leg press, kde nějaký inteligent nechal naložený kotouče, takže se mi zase musela sklízet celý dolů a potom si dát nějaké lehčí série zase na začátek. Leg press momentálně cvičím víc na kvadricepsy, takže mám nohy posunutý hodně dolů a blíž u sebe. Stejně jako u dřepu nebo u hip thrustu napřed začínám na nižší váze, dávám pár jenom počet opakování a postupně se dostávám až na potřebnou váhu. Dneska bych se ráda dostala nějakých 120 až 130 kg pro 7 až 8 opakování, protože v posledním týdnu bych se ráda dostala až třeba na nějakých 140, takže uvidíme, jak to dneska půjde. Jo, a tady jde poznat pravá blondýna, protože nedokážu spočítat, kolik vlastně mám na tom leg pressu, takže ho neustále obcházím a říkám si, jo, na téhle straně mám 2, 4, 6. Hele, doufám, že to taky někdo znáte, protože já se v tom sem tam ztrácím. Takže nakonec jsem teda dala nějakých 130 kg pro 7 až 8 opakování a jela jsem celkem 3 pracovní série. Takže po sériích to jdu zase uklidit a jdu se nachystat na svůj předposlední cvik. Na něj si budu potřebovat nachystat tyhle ty menší kotouče, protože jsem si stále ještě nekoupila nášlapy, takže to stále cvičím ještě na těchto kotoučích, ale i tak se to dá. Dávám tady tyhle ty rumunský mrtvý tahy, špičky mám podložený proto, že je tam ještě větší tenze právě v hamstringách, určitě doporučuji vyzkoušet, je to docela zajímavá změna a docela pěkně to pálí. Nejdřív jsem si vzala třeba 10 kg, kde jsem odcvičila nějakých 5 opakování, potom jsem si vzala 15 kg, odcvičila dalších 5 opakování a na závěr si vzala 17,5 kg, který pojedu dneska a ráda bych dala zase nějakých 7 opakování. Musím říct, že ty hamstringy tady z tohohle cviku pálí opravdu neskutečně. U tohoto cviku je pro mě důležitý, abych si nemusela brát trhačky a abych byla schopná vlastně tu celkovou váhu udržet jenom v rukách. Ještě nevím, kam se v tomhle cviku budu chtít posouvat ještě v posledních 2 týdnech. Uvidím, jestli budu přidávat jenom opakování a nebo se budu chtít dostat třeba až na 20 kg. To zatím ještě nevím. Uvidím podle toho, jak se to bude vyvíjet a jak to celý půjde. Opět cvičím 3 pracovní série, takže nakonec jsem dala těch 17,5 kg pro 7 opakování. Let's get it. Popping bottles nightly. Yeah, we're dancing slightly. This bass has got me feisty, feisty, feisty. Whoa, popping bottles nightly. Yeah, we're dancing slightly. This bass has got me feisty, feisty, feisty.
A mě čeká už úplně poslední cvik, kterým budou tyhle ty výpony na lítka. Na lítka se vždycky většinou na konec tréninku těším, protože si myslím, kdo ví, jaká to nebude pohoda, cvičit jenom tady takovýhle krátký pohyb a ještě v sedě na stroji. No ale ona to ve finále většinou není zas až taková pohoda, jak si vždycky myslím, a jsem potom celkem ráda, že už mám po celém tréninku na nohy, protože to je někdy fakt docela vyčerpávající. Tady jsem si nejprve nastavila nějakých 50 kg, kde jsem odcvičila asi 7-8 opakování a nakonec si tam nastavila 60 kg, protože na lítka jezdím víc opakování, aspoň v tomhletom tréninkovém dni, a dávala jsem celkem 10 opakování. Já jsem lítka první asi 4 roky mýho cvičení opravdu pravidelně zařazovala do tréninku, ale potom nevím, co se stalo a nějakým způsobem mi z těch tréninků na nohy nějak vypadly, úplně jsem na ně tak nějak jako zapomněla, myslela jsem si, že úplně nebude zase tak důležitý ty lítka nějak pravidelně cvičit a do těch tréninkových plánů jsem je dávala jen zřídka, spíš jsem se soustředila třeba na zadek a na nohy, no a až po nějakém čase zase jsem si uvědomila, že to zase až tak správná volba nebyla a že ty lítka vůbec nevypadají tak, jak bych si představovala. A ono se nebylo čemu divit, když jsem je samozřejmě pravidelně necvičila, protože já nemám úplně nějakou dobrou genetiku na hezký vytvarovaný lítka, takže jsem je až teďka zase poslední 2 roky zase zpátky zařadila a tak si říkám, že mi to patří, že to mám za to, že jsem se na ně teďka na pár let vykašlala, tak teďka ať pěkně trpím, takže si to vždycky každý trénink užívám, zařazuju je momentálně vlastně 2krát v týdnu, kdy vlastně 2krát v týdnu jezdím nohy, takže 2krát v týdnu teďka i jezdím právě ty lítka. Takže tohle už je taková ta fáze, kdy už to nemůžete vydržet, ten tlak v těch lítkách, jak to šíleně pálí, máte pocit, že vám úplně prasknou, ale já to mám hrozně ráda, tady ten pocit. Nevím, jestli jsem normální nebo ne, ale strašně mi tady tohle dělá dobře. Takže tohle byl celý můj trénink na nohy a já už si jdu pomalu nachystat svůj post-workout. Mějte se krásně, já moc doufám, že se vám dnešní video líbilo a určitě mi dejte zpětnou vazbu, budu se na ní moc těšit. Mějte se zatím krásně a uvidíme se určitě v dalším videu.